zápchu, tentokrát z nosíky. Jednotliví soutěžící vytvoří... Hodníku, teď ho šanuj, prosím tě, jo? Teď ti pomáhá. Tak, soutěžící se vrací. Pozor, teď! A je odstartováno. Vodík komplikuje život prvnímu soutěžícímu. Co to je? Co to je? O čem ti říkáš? Tak, vylezl na lávku, může pokračovat. Vodníku, honem, honem. Čeká na tebe. Zdržuješ ho, vodníku. Tak víš co, pojď si zpátky na start, dostatujeme znovu, budeme opakovat soutěž, jo? Pojď, připrav se ke startu, pozor, teď! Má nalit to, ano. Tak vodníku, ty mu máš nalit. Tak nevím, jak těch zbývajících 14 závodníků ještě bude soutěžit. Já budu ten první utopil vodníka, ale všimněte si prosím pěkně, že vodník nemá na svých nohách ploutve, ale vietnamské obutí. Není pravda, to bylo ve slevě. Já vím, že bylo ve slevě, ale za těch mladých časů jste měli ještě ploutve. Proběhni lávku. Počkej, já si tě najdu! Hej! Výborně. Já ti dám, Pozor, teď! Už je to vlhké, víš? No pojď sem ti říkám! No pojď sem! A už si jdu pro tebe! A já tě utopím, ale! Já tě utopím! No už tam nekoukej na mě takhle! Výborné! Ram-tadadá. Odstartováno fanfárou, princeznička, ano, přímo baletka. Baletku dávej pozor, je tam něco zeleného škaredého. Ano. Ona se to hnula! Asi vítr! Ty jsi sportovec! Kluci, pojďte udělat první, 15 si vezme sebou toho, tak Míšu zavolaj.
Vy si to vzýváte, že jo? Pojďte jako první, pojďte jako první. No pojďte ty kuku, pojďte, no pojď, pojďte. Ale... Pojďte. No. Hore vylez, ať máš dobrý čas přijít. Ježišmarja, uteklý kutek, dušička moje. No pak to napěží, tomu by si chtěl. No to nedá. No, výborně. A ty teda nejkáš, ty teda nejkáš, to ty teda řeknu. Ty teda nejkáš. Přátelé, všimněte si, že vodník na stará kolena vznikl. Ten své oběti netopí. Když už je stáhne do vody, tak je naopak zachraňuje a dává jim zelenou, brčálovou, dobrou chuť. Je to špatné. Ano, počítáme čas, kdy se dotkla madračky, to je v podstatě cílová páska. Děkujeme. Připrav se ke startu. Pozor, teď. Zdá se, že těmto dvěma soutěžícím není souzeno, aby měli změřený čas. Tak dobrá, tak je k této soutěži vynecháme a dáme novou soutěž, kdybych vás poprosil, vás soutěžící, abyste spontánně podle svého vlastního uvážení vytvořili dvojice. Pozor, teď! Jdeme! Nebojte, kluci, nevadí, mám jí doběhnout. Výtečně. A to bude výsledně říká o to, aby to bylo. Vlákená nosítka, která teď nasákla horou, budou o pár kilogramů těžší, takže ti poslední soutěžíci to budou mít komplikovanější. Nech se možná! Vodík se to dneska výstavně vyžívá. Z jednoho filmu známe vodík a říkal mě Fando a tentokrát jsem slyšel počkej vole. Ano, kluci to zvládli takto, že nastoupili v prostředku a započítáme jim výsledný čas. Protože se mu zjevně nechtěl vytahovat kolo z vody, tak ho zapíchl do duše. Zatáhni a pojeď. Výtečně. Tak.
Ano, i to je způsob. Ano, i to je způsob, pojď. Jak překonat lávku s kolem. Nikde není psáno, že ty musíš projet. Ale musíš projít. Odvážej se, nenašlapuj, to nebyla dobrá rada. Máš to kolo? Nebylo. Mára mě zastavila. Ano, dostal třetí číslo dvě. Ztratil kolo. Tři. Meta číslo čtyři. Výtečně. Takže máme čtyři mety z dolány. A pomocí dalšího soutěžícího, který nám pomůže s kolem. Meta číslo jedna, meta číslo dva a metnul sebou do vody. Výborně. Dvojka, ano, meta číslo tři, zdolána, výborně. Tohle se dá soutěžit i na Ostrický dojem. No, první meta, druhá meta a metnul sebou do vody. Zůstává ještě někdo? Ano, startující z čísla 10. Počká na vylovení bicyklu. Já nevím. První meta, druhá meta, třetí meta, výborně. Třetí meta. Výborně. Já si myslím, že to tak šestý, jestli je to pět. No, že ti chybí platky, tady většině dám nevadí. Dneska je taková zima, že nebude nikoho pohoršovat. První meta, druhá meta, druhá meta. A je to, ano, výborně. Šlapej. Výborně, ano. Šlapej, ano. Výborně, výborně, zasloužený. Já se můžu jít převlít. Protože soutěžící. Říkali na divokém západu, hrdinu jsou tady plný šutrují. Jej, šlapej, pojďme! Ano, poslední pokus tohoto startovního čísla. První, druhá, třetí, čtvrtá, pátá. Výborně, výborně. Au. To nebo ty. Tak nám dej taky peněženku. Ano, to je. Tohle no, nikomu tady taky večer nikdo nedostává. Ty se škodá. Ano, ano, výborně. Výborně je vidět, že ta zelená před startem dělá pravé divy. Ano, výborně. První meta. Druhá meta. No, první meta, dobře. Ano, zdá se, že svůj výkon z prvního kola nepřekonal. Pasí vůdě!